Už 4 roky pořádá městská část Praha 1 pro své seniory letní tábor. Čekalo na ně mnoho her a soutěží. Ta největší celotáborová se tentokrát nesla v duchu pražských strašidel. Každý rok vždycky si na něco hrajeme. Musí být něčím motivovaný, aby ty babičky, dědové, protože většinou jsou to babičky, dědové, se nějakým způsobem bavily. Pro účastníky tábora je jediným kritériem trvalé bydliště v Praze 1. Velká část účastníků jezdí na tábor opakovaně a akci si pochvalují. Bavíme se od rána do večera, máme výborného vedoucího, který nám připravuje každý den jiný program. Když se seniori sejdou, tak si mají co říct. Je těžký, aby ty lidi, kteří nemají třeba už příbuzný, měli nějakou radost ze života a tady nacházejí. Já bych řekla, že je tady strašná pohoda a že to jako nám teda už seniorům moc pomáhá. Patří k tradiční péči naší městské části. Pravidelně připravujeme autobusy, je to z rozpočtu střediska sociálních služeb, které je tedy financováno z rozpočtu městské části. Určitě je mezi seniory o to obrovský zájem. Praha 1 pořádá kromě táboru i další akce pro seniory. Mají hodně aktivit, ať už je to, co já vím, petang, trénování paměti, recitování. Kromě programu si účastníci chválili zejména kuchaře, který připravuje 6 jídel denně. Na tento režim si prý někteří z účastníků budou jen těžko odvykat. Tereza Hásová, Televize Praha.